Jeden by řekl, že jako to je normální, jako že jdeš ke kadeřnici. Je to veliký problém, aby jsem takovou kadeřnici sehnala. Dozvěděla jsem se, že to jde na první pokus. Ještě nikdy jsem to neměla takhle. Ještě nikdy jsem takhle neodešla spokojená od kadeřnice. To je dobrý, to si možná nechám na něco. Já vám přesně ukážu, na co tohle je. Tohle doporučuji. A furt nevíme, jestli tam máme chodit vůbec. Tamhle ještě pizzerie. Tak jak jsem byla zvědavá, jak to chutná. Já bych vám to v podstatě už ani nenatáčela. Vám chci právě ukázat ten výsledek, jak to bude vypadat na konci. Ahoj, vítám vás u nového videa a dneska je speciální den. Proč speciální? Jeden by řekl, že jako to je normální, jako že jdeš ke kadeřnici, ale já do dnešního dne jsem nevěřila tomu, že se dá blonďatá barva udělat na jeden pokus. Je to veliký problém, aby jsem takovou kadeřnici sehnala. Dozvěděla jsem se, že to jde na první pokus a byla jsem velice překvapená, protože jsem doteď navštívila v Jihlavě kadeřnice, který mi řekli, že ale nepočítejte s tím, že to bude na první pokus. Já jsem na to vždycky odpověděla, jo, já vím, protože vždycky jsem měla takovou zkušenost, že to prostě mi řekla kadeřnice. A teďka jsem se dozvěděla jedna holčina, s kterou se sledujeme na Instagramu. Artemečku! Tak dávala ty stejné vlasy, jak mám já, takovou úplně žlutou slámičku, kterou už je potřeba obnovit nějak. A dávala tam tu stejnou barvu, jak chci. A já říkám, to by to udělala na první pokus. Říkám, to je nereálný. A říkala, že jo, že byla moc spokojená, takže ta kadeřnice se nachází v Pelhřimově, takže tam teď jedeme. Měla jsem tam jet sama, ale manžel říkal, on bude hlídat děti. Pochopitelně. Sami nebudou. A bude hlídat děti, tak říkal, že mě tam odveze a potom pro mě přijede. Přijedou. Takže tak, jsem velice zvědavá. Teďka jsme ještě po cestě vyzvedávali balíček a samozřejmě snídaně. Co se tlemíš? Ty mě natáčíš, že já jenom s parkama chodím, ne? Ty, na, tady vodu tobě sluchu. Se vemu dvě. Tři, vem kolik chceš. No tři nechci. Já vůbec si beru půlku. Jo. V práci. No tak to spolkneš. Už jsme tady. Tak co myslíš, uděláme to na první pokus? Co? No tu barvu. Samozřejmě. Tady to je taky hezký. Ona koukala, že natáčím. Oni na to vůbec nejsou lidi zvyklí. Tak my už jsme doma. Musím říct, že to bylo hodně náročný pro mě. Snad ještě horší, než kdyby jsem byla doma s dětma a běhala tady okolo nich. Artemek je v pozadí, takže si ho uslyšíte, tak jako on se tam hraje v postýlce. To je on. A s barvou jsem velice spokojená. Ještě nikdy jsem to neměla takhle. Ještě nikdy jsem takhle neodešla spokojená od kadeřnice. Takže tady máte její Instagram. Paní byla moc šikovná a určitě ji doporučuji všema deseti. Jediný co, ještě to není hotový, protože mám hodně hustý vlasy, takže si tam nedala zase tolik prostoru na mě. Přitom ještě si myslela, kolik toho prostoru nemá. Takže tím jsem jí docela jako tam přerušila plány. Ale já tady teďka jsem, abych vám ukázala, co jsem objednala z Temu. Manžel teda jednu věc z toho už vzal. A to je držák na telefon do auta. A já jsem tady brala i nějaké věci pro Valerku. A já teď si nejsem jistá, jestli to je, no to je jedno. Jestli to je všechno, si nejsem jistá, ale asi jo. No, tak já vám nejdřív asi ukážu ty věci pro Valerku a potom vám ukážu ty věci, co jsem objednala pro nás. Nebo pro sebe.
To je jedno, to už si vemte po svým. A bude využívat i vlastně, tohle je taky vlastně pro děti. Takže tak. Tohle nevím ani, co je. To už jsem zapomněla. Jo, už vím. Tohle je to stejný a jo. A tohle vlastně taky je moje. A tohle taky moje. Tak první dvě věc. Valérka strašně ráda nalepuje. Kdo viděl předchozí vlogy, tak moc dobře ví, že ráda nalepuje. Tak jsem koupila takový, já nevím, možná se tomu i dá říct leporelo. Že se tohle roztáhne. A nalepujou se tam zvířátka. Další věc je takováhle tabulka. Jinak jako vůbec nevím, jak v té kameře vypadám, protože jak mě to tady mila, tak tam možná ani nemá make-up. Já to teďka nevidím v tom malinkém obraze, se tam provleče. Tak to udělám potom, na to teď nemám čas. Ale jako tabulka normálně na psaní. To je kouzelný psaní. To píše barevně. Já si myslím, že tohle to každý známe, že to prostě tohle to je tabulka, kterou i já jsem měla normálně, hrála jsem si s ní. Potom takový tablítek. Jo, tady je tuška. Jak se to máže? Aha, to se musí tam vzadu zapnout. No tak to si to bude bavit i mě, ty blázni. To je dobrý, to si možná nechám na něco. To jsem si měla objednat i pro sebe, tohle to je dobrý. To je co? Vymoženost. Poslední věc pro děti do auta. Ono se to asi nedává mezi opěradla. Ono se to dává asi tam, jakoby, jak je tam ten stojánek na hlavu. Nebo jak to mám nazvat. Jak se tam opíráte hlavu, tak asi mezi to se to dává, protože tohle je jako krátký. Kde mám telefon? Abych to vyzkoušela. Tady mám jenom ten tablet. Jenomže tady se nemají na co koukat, že jo? Takhle se tam dá tablet. Takhle, když se to obrátí, tak takhle se tam může postavit i telefon. No, takže to je super koupě. To, až někam pojedeme, tak vám to ukážu, jestli to je opravdu, jako jestli to stojí za to. No a teďka jdeme na věci, na blbosti pro mě. Nebo pro nás. Všechny. Do budoucna. Pro všechny. Jako první tady máme odpadkový koš. Je to, prosím, pěkně odpadkový koš, když něco děláte na lince, loupete okurku, brambory škrábete, cokoliv, nebo loupete, škrábete okurku, tak se to zapře na šuplík a vy si můžete schrnovat ty věci rovnou do tady toho udělátka, potom to jenom vyklopnete do koše. Musím říct, že to vypadá úplně stejně, jak ty boxíky na přebalovacím pultu, co jsme prodali. Takže to je vtipný. To jsem si mohla nechat tam, já nemusela jsem kupovat tohle. No, co tady máme dále? Dále tady máme, já jsem si nevzala sem telefon, takže vám to neukážu. Tyhle ty věci jsou zrovna na telefon. Já vám přesně ukážu, na co tohle je. Buď o kuchyň, o stůl takhle. Jo, tady mám stůl. Zacvaknete tam tohle udělátko. Zacvaknete to tam, dáte si to o linku nebo o cokoliv. A je to takový, jak kdyby stativ. Můžete si to nakroutit, jak chcete. A je to opravdu bombová záležitost, protože já se často koukám, já jsem si to právě koupila kvůli tomu, že se často koukám na videa, když mají nádobí, když děti spí. A prostě je to super, že se to dá. Takhle o kraj linky a vy si tady tím krkem nastavíte, kde to přesně chcete a sem zacvaknete telefon. Takže tohle je jako super věc. To stejný koupila ještě i v bílém. Není to teda úplně to stejný, ale je to jakoby na stejný způsob. Tady to je trochu teda složitější nějak zbytečně. A můžete si to v podstatě dát jako kamkoliv. Můžete si to dát i tady na postel. No není to jako úžasný. Tohle doporučuju. Tohle jsem ještě ani nevyzkoušela, už to prostě doporučuju. Na MacBook, protože když stříhám videa, tak se u toho strašně hrbím. A já jsem si koupila takový stojánek, aby jsem se právě u toho nehrbila. Dáte si tam počítač, MacBook, nebo notebook, to je jedno. Měl by být monitor v úrovni očí. No, takže uvidíme, jestli to vůbec něco vydrží. I bylo to tam, tak jsem to vzala na zkoušku, ale jestli to bude napr, tak prostě si koupím normálně. Jako přímo na MacBook, co prodávají, přímo k tomu. No, potom jsem si koupila, já mám totiž skládací kýbl na vytírání, a jsem si koupila novej.
Já jsem si reálně myslela, že to je prostě velký kýbl. Takže to jako stejně budu muset koupit novej. Já když jsem ho tam viděla, tak říkám, no je potřeba novej, protože tady jak se to láme, přesně tady, tady v tom zářezu, jak se to láme, tak už se nám to tam, no, každou chvilku očekávám, že při vytírání mi ta voda vyteče, že se to tady praskne a vyteče to. No a to je, to nevadí v podstatě, že to akorát teda jako ta kvalitka je úplně na jiný úrovni, tady jako je guma, která se jako odtrhne a je tam navíc. Takže to, jako to si myslím, že to bude na chvilku. Máme malý byt, nemáme nikde nějakou žádnou technickou místnost, kde bych ty kýble schovala, takže mám složený kýbl akorát ve větší maličko pod dřezem. No tak, jako dobrý. To už máme poslední věc, už ono to tak já tak ráda nakupuju. Elektrická houba na mytí. Tady je rejžáček nebo takové drátěnka na hrnce. Houbička, kartáček, to tam nacvaknete, to je co? To se bude mít nádobí teďka, na tohle to vám dám potom recenzi, jestli se to vyplatí vůbec, jestli to nebude jako na jedno použití, jestli se to nevyhodí. No tady je potom jako ta hrubá strana. No tak jo, to jdu dát rovnou manželovi, protože on mě je nádou, tomu jdu hned ukázat. Ti nesou ukázat. To je vibrátor. Podívej. Tak se podívej. Leštička nějaká. To je elektrická houba na mytí. Valerko, podívej, co mám. Pojď se podívat. Vyndej to, podívej. Tady. To se rozloží. Tady máš zvířat. To si můžeš znovu nalepit. Jo? No tak to bude její nová oblíbená hračka. A nalepí sem, Valerko. Ty brďo, kroko už tam bude na stromečku. Tak. Kočička do rybníčku. No to je ideál. Je to odlepovat líp. Krásný nový den. Už máme pátek. A já jsem se teďka vydala na nechty. Už mi jeden odpad. Tak už se těším, vůbec teda nevím ještě, jaký si dám, to se ještě musím podívat na Pinterest, jestli se tam vůbec dostanu. Taky vyzvednu asi dneska oběd nějaký, protože to je dneska takový hektický, že by ani jako jak uvařit. Já jdu, jak kdyby jsem měla 100 kilo, ale mě se spustila strašná rýma, nevím proč. 30 stupňů za chvilku a já mám rýmu. Už jsem doma, už je docela i pozdě. A nechty dopadly takhle. Chtěla jsem něco, co jako nebude úplně všední, ne jakoby jednu barvu, ale příště si nechám asi jenom čistě třeba buď bílou nebo červenou. Růžovou teďka už jí mám docela dost, takže s tímhle ještě přebudu, nebo jako to jsem řekla, kdyby se mi to nelíbilo, je to pěkný. Jsem s tím spokojená, ale příště zvolím opravdu už jakoby takovou buď bílou, červenou, nebo no, uvidím ještě. Jak jsem říkala, že pojedu pro ten oběd, tak jsem brala 3 kulajdy a nakonec jsem vzala 3 jídla, protože jsem se rozhodovala, manžel chtěl svíčkou, takže tomu jsem vzala svíčkovou. Ale já jsem vůbec nevěděla, co chci, no tak jsem vzala 2 jídla, že třeba si dám jedno a manžel si dá potom ještě večer. A oni to jsou fakt velký porce. Už jsem to tady jedno ukazovala, bereme to z toho restu. Výborně tam vařej, výborně. Jako tohle to je snad bezkonkurenční. A další, co je jako fakt super, že to nádherně zabalej, že to vůbec nevyteče. A než jsme vůbec zjistili, že tady je rest, tak jsme jezdili do jedné, nevím, jestli to je hospoda nebo restaurace. A tam právě vždycky, když jsme to vzali, tak to bylo prostě všude po celém pytlíku, protože to bylo v takových těch, já ani nevím, co to je za materiál, ale v takových těch krabičkách, kdy to prostě dávají, když dávají do restaurace jídlo sebou, tak právě to tam takhle mají. No a kulajdy byly výborný. Co se týče oproti těch mých kulajd, co dělám, tak to je takový hodně octový. No a tady zbyl ještě řízek. Řízek a bramborová kaše a to si dá třeba potom manžel.
ještě k tomu dávají vždycky nějakou jakoby sladkost. No, jinak manžel teďka odešel do práce. Valerka spí, Artemek si tady na zemi chodí. Půjdeme potom chviličku ven, aby se Valerka taky proběhla, Artemek, aby se nadechal čerstvýho vzduchu. No vidíš, jak jdeš hezky. Šikulk. No ty seš teda mamina. Ty tam necháš miminko samotný? Tak jeď, jeď, Valerko, vem Artemka. A jeď. A pozorně spadneš na kolena, ty trdlo. Pomaličku. Mašinku tam vidíš? Hračka tam je mašinka, ve? Hecla jsem se, udělala jsem oběd na zítra. Proč jsem se hecla? Protože je 1 hodina v noci. A já se prostě chci zítra věnovat jenom dětem a nechci řešit zase jídlo. Zítra potom, jak skončí manžel v práci, tak ještě máme v plánu 2 věci. A to je kadeřnice, která mi bude dodělávat hlavu. A potom ještě skočíme tady v Jihlavě do Aventinu na pokéčko. A na to se moc těším, protože jsem ho ještě nikdy neměla. A jsem ráda, že to tady je. A dozvěděli jsme se to před chvilkou, že to tady je. Vůbec jsme to ani netušili. A tady se podívejte na můj kancelář. To je kancel, veď? Tady stříhám vlog a tady se koukám ještě na video. A tohle ten podstaveček, musím říct, že je teda kvalitní. Že to není jako že nějaký vehiklík. A tady to si nemůžu vynachválit. To je výborný. To vždycky připevním tady a když meju nádobí, tak se na to takhle krásně koukám. My jsme na procházce a za chviličku bude manžel končit v práci, tak nás někde nabere. To si ještě zavoláme, kde. No, tam je silnice, tak pojď přejít, jo? Tak my už jsme tady. A furt nevíme, jestli tam máme chodit vůbec. Tamhle ještě pizzerie. A tamhle už nic vzadu není. Tady je nějaký, tam je nějaký ten bubble nevím co. Tam asi dělají ty s těma kuličkama to pití. Já nevím, jak to všichni jedí, tak mě to hrozně zajímá, jak to chutná. Prostě do mísky, která je, vole, oboukaná. Tak jak jsem byla zvědavá, jak to chutná. Jakoby manžel říká, že to je ošklivý, že už tam v životě nikdy nechce. Ale jako... Ne, že to by to bylo ošklivý, ale bylo to jako úplně obyčejný. Až na mě takový hodně výrazný na chuti, protože já jsem teďka s dětma fakt zvykla na tu spíš chuť. Takovou tu bez soli, bez toho, nebo jak to mám říct prostě. No a bylo to hodně výrazný, to teriyaki hlavně. No tak to. Takže tak, no. Takže není to jakoby nic, co, že bychom tam, že bychom tam chtěla vysedávat každý týden. Nebo dokonce každý den. No, za 1 hodinu a 10 minut mám být u kadeřnice. Ona mi bude ještě dodělávat rekonstrukci vlasů a...
Ještě budeme stříhat konečky a prostříhávat, takže tam je ještě halda práce. To jsme nestihli udělat, protože mám hustý vlasy, tak to prostě se nestihlo. Já bych vám to v podstatě už ani nenatáčela, ale tím, že prostě tohle video je o vlasech z poloviny, tak vám chci právě ukázat ten výsledek, jak to bude vypadat na konci. Povídám tady s váma a prošla jsem vchod. Takový dveře. A je to v druhém patře, jak už jsem vám to natáčela minule, ale nějak se mi ztratil záběr.